Mádl. Dobrý den. Dobrý den. Čau. Čau. Dobrý den. Normálně tady mám vodu. Nechci spíš svařák? No, dal bych si svařáka, no. Nemůže mu někdo přinést svařák, jemu je zima. Investujte do mě trošku. Takhle, on točí film a ještě mu chybí nějaký peníze, tak kdybyste mu mohli aspoň investovat svařák. No ne, ale počkej, sebe se stal teďko primárně spisovatel. Teď asi jo. Jako ne teď, jako, ale vydal si knihu. Jo, to jo, tak já to vždycky dělím, takže mezi těma profesema přecházím podle toho, co je aktuální, takže teď jsem spisovatel. A jde ti to? To nevím. Je v prodeji 3 týdny ta knížka, ještě to nedokážu moc posoudit. Jo. Co tě to tak napadlo? Nebo já jsem slyšel, že jsi stál na nádraží v Bratislavě s Mírnou Kocovinou tam stál. Ano, ano. Tak s tím svařákem opatrně. Když ti zazvonil mobil, jestli nemáš nějakou knihu, ty jsi šáhl do kapsy a napsal si. No ne, tak já jsem už delší dobu uvažoval, že bych napsal knížku. Dokonce jako malej jsem napsal takovou, dokonce jsem si ji ilustroval fixama. O čem? O Indiánovi. A to dělám. To nevím, to už si nepamatuju, ale bojoval nějak, byl strašně jako bojovný, měl svaly a druhá kopie už mi šla hůř, protože mi došly ty fixy, jo, takže to jako nešlo udělat jako stejně, ale tam se zasilo to semínko toho, že chci být spisovatel. A pak jsem stál na tom nádraží a důležitý ještě detail je, že jsem sám uvažoval, jestli náhodou není čas napsat tu knížku po těch mých nějakých třech scénářích. A pípla ta SMS-ka, zní to jako vymyšlená story do nějaký takovýhle talk show, ale je to pravda. Jsem se proto vybral, protože tu story znám jako a to se bude hodit. No a takže jsi sednul a napsal to jenom. No, jel jsem z té Bratislavy a myslím si, že někde u Brna už jsem začal psát. A než jsi přijel do Prahy, tak ono jsem... z Brna to je štreka. Něco málo jsem tam jako ťukal, ale... Myslím si, že to psání u mě vždycky první půl rok spíš takový ťukání těch nápadů jo. A takový jako brainstorming, jak se říká, a než jako to skutečný psaní. Jo, no je to o chlapci Martinovi, který píše, to mě zaujalo, doporučuji všem tu knížku, to vás zahřeje, píše erotické povídky. Na začátku. Já jsem se na to nedostal zatím, takže zatím ta kniha je skvělá. Musíte musím... furt dokola ten začátek, jo. No, chtěl jsem vám něco ocitovat, ale pak jsem si říkal, že tady jsou i mladší než 18 let. A to jsou tvoje povídky, jako ty jsi psával v mládí? Jemu je kolik? Asi 13, že jo, tomu chlapci? No, v tu chvíli je mu víc, ale... no takhle, já jsem studoval... ta inspirace je z toho, co jsem zažil, protože já jsem studoval ve 13 v Rakousku na gymnáziu v Kremsminstru. Což je takový gymnázium velmi výběrový, ale klášterního typu, takže tam se opravdu jako žije podle těch starých poměrů, prostě duchovní se tam starají o to osazenstvo, těch, co tam bydlí. No a tehdy začínal internet a ty duchovní tam velmi umně vlastně jakoby blokovali stránky, na kterými jsme jako mladí kluci chtěli najít, že jo? Kdyby byly, byly jako obrázky, jo? Který by se nám líbily. A ty duchovní neuměli zablokovat erotické povídky, protože ty byly v těch různých jazycích těch cizinců, co jsme tam zůstávali přes ty víkendy. Takže Maďaři, Španělé, 2 Češi jsme byli a tak. A tak pamatuju si, že Maďaři nám doporučili, ať hledáme tohle. Tak jsme hledali a všichni jsme začali trošku psát. Jo, takhle. Takže prostě obrázky nebyly, ale erotické povídky... Ty tam byly, no. Ty jsi si stahoval, před spaním četl... Jo, no. Tak my jsme neměli dovolený, to bylo opravdu, abyste jako rozuměli, o co tam šlo, jo. Tak tam bylo jako, že my jsme už byli nějaký mobily, jo, jako, jasně, měl jsem mobil, no, ale... tam jsem tam zahrát akorát hát, jako, rozumíte? No, to jo, ale jakože my jsme měli dovolený třeba až na večer, nesměli jsme číst takový ty časopisy jako Bravo, to asi můžu říct, ale nevím, to ještě... Jo, můžeš své. Bravo, to už no, existuje. A prostě nesměli jsme tohle, no, takže ve chvíli, kdy jdete do té knihovny, kde bylo pár počítačů. A svítili do té tmy a tam bylo okýnko. To bylo, když vstupujete do skříně Narnie, jako jo, do pohádkového světa. Takže samozřejmě to mělo obrovský kouzlo a nám bylo, mě bylo 13, klukům bylo trošku víc třeba, no. Takže ti radili, kde který povídky? Jo. Tak já jsem v té maďarštině si toho moc nepřečet, ale byl jsem šikovný a našel jsem český. Co byla první povídka? K
vznikla ta iniciativa? Hasiči, já nevím. Hasiči? Ne, já nevím, fakt to si nepamatuju, jenom si pamatuju, že jako, nevím, vlastně jsem za to rád dneska, protože asi každý dřív nebo později jako objevujeme tenhle svět, jo. A mně přišlo super, že to objevuju skrze tu literaturu. Jako ty jsi tomu říkal literatura. No je to literatura, jako pro mě to bylo jako vlastně asi lepší než ty obrázky. Jak jsi mohl vyrůstat bez brava? Já si totiž třeba pamatuju možná, že i někdo z vás, tam byla poradna sexuální. A já si pamatuju na základní otázku, mohu otěhotnět, pokud se s přítelem dívám na porno? Odpověď, pokud při tom sloužíte, ano. Jak si bez takovýhle chrat mohl se dospět? No tak, jo. Ty povídky říkali víc, věď, takže. A píšeš je do dneška. Maminka to četla, tu knihu? Ne, já jsem zakázal všem mým příbuzným to číst, nebo takhle, do půl roku od vydání. Po půl roce si to můžou přečíst. Proč to? Ne, tak chci mít taky nějaký odstup od toho, ale jenom, abyste si nemysleli, on tam nejde jenom o ten, jako o ty erotické povídky na začátku, to je opravdu jako prvních 20 stran, kdy potkáváme toho hrdinu, kdy je hodně mladý a samozřejmě tak hledá v tom světě nějaký dobrodružství a pak zraje a ten život je jiný, řekl bych bohatší, ale ten začátek je takovej, protože je to prostě mladý teenager. No, to určitě není důvod, proč nechci, aby si to jako ty moje příbuzní četli, ale tak jako prostě vstoupil jsem na nějaký nový pole po skoro 20 letech herectví, jsou jako dva filmy jako režisér a i tam to bylo něco, co jako byl jsem opatrný, jako těžko se ukazuje ten film, jako to dílo autorský a tohle je podle mě jako ještě krok dál v něčem, tak prostě chci, aby mi od toho dali ten odstup a pak si to můžou přečíst. Nebočka, ty jsi už v mládí nepsal jenom ty knihy o indiánech, ale i ty erotické povídky, které jsou někde na papíře, myslíš, že je maminka nečetla? Myslím, že ne. Jako tuším, kde jsou, ale... A o čem jsou? Tušíš? O lásce. Jasně, erotické povídky o lásce. To zkus vydat, to bude mít úspěch. Ne, takhle vůbec nevím, jako... Jestli chci zápletku, nebo to, tak to fakt nevím. No jestli tam je... Vím, jak to skončí, ale jako nevím. Jo? A vzali se. Jo, vzali se. A šťastně, a jestli nezemřeli, tak tam do dneška. Jo. No nevím, ještě musím říct, o čem ta knížka je, že to je mladí lidé, kteří spolu komunikují na internetu a nikdy se nechtějí poznat. Mm-hmm. Oni si vlastně dají... A začíná pršet. Vidíte, to je tak třaskavý téma, neřek, že tak jsme... toho nevšimnou. Že jsme rozhýbali mraky. No ale blbým směrem. Jo, to jo. Jak se omlouvám, no. Jo, děkuju, tady ten svařák. Já nevím, jak vy mě je teplo. Takže může bych přijít ještě 720 těch svařáků. Ne, no. Promiň, co se ptal? Já jsem se ptal, o čem je ta tvoje knížka, kromě té erotiky Přitažlivost planety Krypton, že spolu jsou na internetu. Oni se najdou, Martin a Veronika, se najdou na internetu, začnou si psát a slíbí si, že se nikdy nepotkají. A ten slib jim dává možnosti toho, že si můžou cokoliv svěřit. Je to vlastně bez následků a ten jejich vztah trvá s přestávkama 7 let. A samozřejmě na začátku ten slib je skvělej, protože si můžou lhát trošku, pak si řeknou pravdu, pak si řeknou velký důvěrnosti, pak se pohádají, pak se zblíží, pak je to právě i jako nějaký jakoby lechtivý, pak zase ne, pak jsou spíš kamarádi. A myslím, že to je takový, že to má ty kontury toho běžného vztahu. Že ho tak jako, že v těch vlnách to, se to pohybuje se to i do vyšších pater, anebo se vzdálíme, anebo to, ale vlastně děje se to na internetu a ten slib, že se nikdy nepotkají, tak na začátku je to obrovská výhoda a pak je to začne velmi limitovat. Chápu. Protože by se potkat asi chtěli. A to je ze života? Myslím tvého? Ne, to je autorské. Jasně, takže jsi to vymyslel. Vymyslel. Dobře. Vůbec tam nemáme hledat. A že tam je třeba chlapec z Českých Budějovic, který si lehne mezi kostry. Mm-hmm. To jsi vymyslel, viď? No takhle, tak já většinou, když píšu ty věci, tak... Si nevymýšlím. Co? Ne. Tak většinou vycházím z míst, kde jsem žil. Ano. A potkávám tam postavy, které jsem potkal, s kterými jsem něco zažil. Ale potom ta dějová linka, to už je opravdu posouvání do nových pater a je to to... Co kdyby, jo? Si říkáte v životě, a co kdyby tam zůstal díl na tom nádraží a třeba jako, nebo zkusil jí zavolat, nebo já nevím, cokoliv. Tak takhle já fabuluju s věcmi, co jsem zažil
že řekněme, že ten základ je můj a může to působit tím pádem autobiograficky, ale není. A promiň, na to se ptal. A to se ještě toho svařáku takřka nenapil. Počkejte, až bude mít třetí. Ptal jsem se na to, že tam je scéna, která mě zaujala, že hlavní hrdina si v Budějovicích na náměstí lehne mezi kostry. To je nějaký krajový zvyk? Ne, tak ne. Tohle je jediná věc opravdu, která se mi opravdu stala. To bylo, když v Českých Budějovicích se opravovalo piaristické náměstí, tak oni ho museli uzavřít. To je takový, pro ty, kdo to neznáte, tak je to takový náměstí, který opravdu má jakoby tři vstupy takový. A oni ho museli upravit, probíhal tam archeologický průzkum nebo archeologické práce a jediný, kdo tam mohl přijít, byli ty, co tam bydleli. A tam byl jako podle mě v tu chvíli jediný obydlený barák, kde jsme bydleli my a třeba další čtyři rodiny, pět. Jo. No tak samozřejmě jsme tam museli, takže když archeologové opustili to místo a zhaslo se, tak vyšel Jirka v teplákách, bylo mu 10 a chodil jsem mezi těma kostrama. Mě překvapilo, jak to bylo zachovalý a ty archeologové ještě u toho nechali obrázky, což, jak jsem pochopil, nejspíš byly teda jakoby podobizny těch, co tam leželi na odpočinku a já jsem si je prohlížel, nejen ty obrázky, ale i ty kostry a takhle jsem si tak na ně sahal pod ty igelity, co tam byly a pak jsem si mezi ně lehnul a usnul, no. A jako u psychologa dobrý, jo? Jo, je to super. Ne, to jsou moji kamarádi. Takže ty jsi utíkal z domova, aby si slehnul. Ježíku, kam jdeš? Jdu si lehnout mezi kostry. No, jako bylo to super. Já do dneška považuji piaristický náměstí za to, že je moje, protože on je to bývalý hřbitov. Jo, je to bývalý hřbitov a tam prostě leželi ty významný třeba duchovní nebo obyvatelé města a tam jsem si mezi ně lehl. No, prostě. To ti bylo 10. To 10. Bylo 2 roky předtím, než jsi začal psát erotické povídky. Já se vůbec nedivím, že tě potom maminka začala vodit na konkurzy. Pokud vím, první byl na roli do seriálu Pomalé šípy. Jak to víš? No jo. No protože já znám Rychlé šípy, to do mě překvapilo. A tam si měl hrát koho? Pomalonožku. Já už vůbec nevím, ale byl takový seriál pro Českou televizi. Mě bylo třeba 6 a přijeli jsme tam z Českých Budějovic, co ještě se vyhlašovaly ty konkurzy hodně jako přes normálně jakoby hlavní kanál, že jo? Jako, nevím, jestli se to dneska dělá, asi už míň, už jsou castingové agentury a tak. Ale tedy jsem tam přijel, no. To byl takový první. A dobrý. Moc si to nepamatuju. Vím, že jsem tam musel něco zakřičet jako dítě, ale už nevím co. No ne, ty jsi vůbec měl začátky zajímavé. Ty jsi potom se zúčastnil konkurzu do Divokých včel. Ano. Kde je scéna vesnického chlapce, který si myslí, že je Michael Jackson a tančí jako Michael Jackson a ty jsi z této role ucházel. Ano. Ty jsi jako tančil jako Michael Jackson tehdy? Kýve skromně hlavou, pokud jste vzadu neviděli. Takhle, já jsem, abyste chápali, já jsem do toho hrál i hokej. No, Michael Jackson jako hokejista. No právě, v hokejový šatni jsem to nemohl říct, jo. Ale prostě zatímco občas jsem hrál hokej, tak jako to chlapské, že jo, ten chlapský sport, prostě takový ty novodobí rytíři na ledě, ještě já jsem ta generace, mě bylo 10, když Nagano, že jo, tady to a tak. Takže, no a do toho jsem občas si oblekl, tančil jako Michael Jackson na různých vystoupeních. Patřil jsem tehdy k mezi nejmladší imitátory Michaela Jacksona a proto jsem šel tehdy na ten konkurs. To byl můj jakoby druhý, který jsem zkusil na základě toho, že to Česká televize vyhlásila. A byl jsi dobrý imitátor Michaela Jacksona? To nevím, ale byl tam tehdy režisér Bohdan Sláma, který byl tak protivnej na mě. Byl fakt hrozně zlej. No a já jsem pak v roce 2011 s ním točil film, že jo? Ale to bylo jako po... A byl jsi na něj zlej a protivnej. Já jsem mu to vrátil. A takže ty jsi jako normálně podle videí doma učil Michaela Jacksona? Mhm, mhm. Já nebudu nic předvádět, já vím. To je vždycky. Michael Jackson vždycky, když šel tančit, tak si nejdřív zkontroloval podlahu. Protože moonwalk, že a tady ty věci, nejde to tady, omlouvám se. No moonwalk možná ne, ale takový ty známý dorost kroku, ne. Musí mít nějakou profesní integritu, že? Ne, to nejde, to nejde. Můžeš zahrát hokej, ale ten Jackson byl lepší. No a tam to teda začalo, jako když to nevyšlo s Jacksonem, tak jsi se stejně pustil do herecké kariéry, a přitom ty jsi chtěl být novinář nebo diplomat, ne, než jsi sklouznul k herectví.
No, ale to už bylo na gymnáziu v takovém tom věku, kdy se člověk začíná jako jinak kultivovat a zjistí, co mu jde za předměty. Tak mě šly jazyky, bavila mě historie a prostě jsem nějak tušil, že asi ta diplomacie by mě zajímala nejvíc, nebo řekněme diplomacie, mezinárodní vztahy. Jo. A jsem měl takový základ v rodině, že prostě jsem asi tušil, že to je něco, co by mi mohlo jít, ale nakonec bylo herectví a dopadl jsem, jak jsem dopadl, no, takže... Jako jsou horší případy. Jako, že celkem ti to jde. Tak tebe proslavili snowboardiáci, velká slavná role, ale máme pohádkové loto. Ty jsi si zahrál i v pohádkách. Peklo s princeznou. Mm-hmm. A to peklo vůbec, to ti... Pak si hrál čertíka. Pak jsem hrál čertíka záprtka. Vy co smějete? No, já tak jako přemýšlím, že dostaneš ten scénář. Čertovský učeň a outsider záprtek Jiří Mádl. A ty říkáš, to chci hrát. To je něco úplně jiného, než ve snowboardiáci. Malý vošklivý herec nebyl vhodnější ve střední Evropě. Ne. No, ne, to byla radost, to bylo super. Tak hrát čertíka je asi zábavný, ne? Vůbec si myslím, že ty pohádky jsou taková jako fajn hra. Že tam člověk to může trošku přehnat ty věci, může si udělat takový koncept té role, že si fakt hraje, tak to je vždycky na tom dobrý. Jo, jenom se myslím, jak se tak jako studuje u čertíci. Víš, jak vždycky ty herci říkají, že když hráli toho postiženého, tak to studovali někde na psychiatrii a tak. To se děje samozřejmě, no tady asi ne, tak tady prostě si člověk vybírá, jako jak by ho to... Většinou máte ten scénář, který musí to splnit ty role a říkáte si, co to unese. A samozřejmě herectví je dobrý jenom, když se riskuje, takže se snažím vždycky jako dovést to nějak na hranu toho, aby to bylo únosný. Nepřekročit tu hranu, ale hrát prostě jako něco, co si člověk zapamatuje. Takže si vymyslíte třeba nějaký rys, jinak mluvím nebo jinak se pohybu, no tak to v těch pohádkách člověk dělá jako výrazněji, ale dobře to tam funguje. Takže čertík bavil? Jo, ten mě bavil. A ty máš nějakou pohádkovou vysněnou roli? Asi nemám. Jako nechceš hrát nějakého hezkého prince nebo krále? Ne. Princezu, nevím, nevím. Nebo, no. Jako chtěl bych dělat pohádku určitě další, ono je to takový... Jako, že bys natočil sám jako režisér? To nevím, ale jako mě baví, ty pohádky jsou skvělý v tom, že si vlastně zaséváte to nové publikum, že jo, který potom přijde na ty filmy pro ty mladý, pak přijdou na ty vážný, jako Colette, Confident a to, a takhle si je vedete a vedete, uvidíte, kam s vámi ten divák samozřejmě dojde, některý skončí brzo, jo, ale a to, ale je to jako fajn vlastně ty pohádky, že člověk jako furt chytá ty dětičky. Je blbý, když na vás pak řvou na ulici záprtku, jo, to si... To se člověk... ti stalo? No, tjažeš. No, člověk jde s nějakou slečnou, že jo, nechce být za záprtka, ale ne, je to fajn, že to ty děcka znají. To je ale scéna do filmu, když na prvním rande, hej, záprtku, podpis, no. Dáme selfie. Jo, je to tak, no. To se ti ale vážně stalo? No jasně. To je trapný. Je, no. No je. To si chceš být ten hokejista, že jo, ten Jágr, ne, v tom spíš. Jo, tak člověk má za sebou věci, které prostě se s ním pak nějak táhnou, taková stopa. Ale přitom ty jsi režisér úspěšný, dvou filmů, co ti tě čeká, Pojedeme k moři, na střeše. Mm-hmm. Teď je čeká třetí? Třetí film Vlny. Jak to vypadá? Vypadá to dobře. Já věřím, že... Jako vlny rozhlasový, jo? Nespojte si to s tím deštěm nebo s vodou. Já tohle to jsou rozhlasový vlny? No zároveň tam je, jako ta asi divák cítí trošku, že to může znamenat i něco jiného. A jak znamená to turbulentní období, protože se to odehrává v 60. letech. Ano. V Československu. No a já věřím, že snad brzo točíme, tak ten projekt připravujeme 8 let. Tohle vždycky, když někomu řeknu, tak mi to skoro nikdo nevěří, protože samozřejmě většinou člověk pracuje v nějaký firmě, která má plán na ten rok, ale my jako filmaři, herci třeba ne tolik, ale filmaři opravdu jako žijou jako dlouho dopředu. To slyšíte, teď ten projekt Zátopek, ten se připravoval 10 let, my teď máme 8 let a prostě člověk takhle je s nějakou látkou docela dlouho. To musí být strašně náročné, aby tě nepřestala bavit, ne?
Je to tak. A vymýšlet furt ty nový odpovědi. Co děláš? No, pracuji na těch vlnách. No a to jsme říkali, když jsme se viděli před rokem. No já vím, ale na nich pracuji 8. No je to tak, no. To já, teď jsem byl na nějakým rozhovoru, kam jako někam do některých pořadů člověk chodí v nějakých třeba etapách, že jo, nebo nějakých frekvencích a teď ta moderátorka byla vtipná, že říkala, no a teď ty vlny, o kterých tady vždycky na konci mluvíte, jako říkala, tak to je už takový evergreen, ale já jsem na to zvyklý. Jako a většinou do toho člověk má nějakou aktualitu, protože třeba jako herec se nachomítne k tomu projektu až většinou v té vlastně konečné fázi, jo, že třeba se připravuje průměrně film tak 4 roky a ten poslední rok vás osloví jako herce, že jo? Protože nemůžou dřív, protože abyste jim třeba nezestárli, nebo já nevím, cokoliv se může stát, že jo? Jako už na tu roli třeba nesedíte, takže se herci oslovují tak půl roku, rok před, no a najednou je to ta aktualita. A na konci těch rozhovorů mám vždycky ty vlny. Ale věřím, že už o nich budu mluvit jako brzo jako o filmu, který je v kině. Jo, jo, příští rok to nějak vypadá, ne? Jsme si tak řekli. No, premiéra snad 2024. No, to je hned, když nepřijde další vlna covidu, ale... Ta nás nezastaví. My jsme vlny. Jako tvůrce, ano, vlny. No, ale vedle to, ty jsi měl, ty jsi poliglot, kolik umíš jazyků? Jako cizích. Tady, pojďme opustit už tu erotiku. Ne, ne, já... Tak, jdeme, cizí tam jazyky, mám... jako... Tak, rozumíš, rusky... Jo, anglicky, německy, italsky. A dobře? Jo. Dobře, ty hraješ v italštině, že jo? Nebo jezdíš na castingy, máš italskou agentku. No, tak. No jak to funguje v Itálii? Tak ono to dlouho bylo takový uzavřeno, se teď trošku změnilo. Vlastně i ten covid tomu paradoxně strašně moc pomohl. Nebo mě v tom, protože tím, jak jsem dělal spoustu projektů, tak jsem se nemohl účastnit třeba, opravdu, on to zní hrozně, ale třeba 10 let zahraničních konkurzů vlastně v žádný z těch zemí, kde jako nějak jako jsem zkoušel něco. No a teď to jde trošku, protože vlastně se trošku změnilo to, jak se castingy dělají. Dělají se takzvaný self-tape castingy, že vy se vlastně doma natočíte a pošlete to. A když se jim to líbí, tak postupujete do těch kol a pak si vás třeba zavolají do Říma nebo do Berlína nebo to. A pak už to jde, no. Pak je, tak je, jako změnilo se to vlastně. Dříve člověk furt musel jezdit, ale třeba nemohl. Ale natočit jako doma to video vlastně už jde, no. Takže posíláš a čekáš až to. Protože vím, že ty jsi byl několikrát ve finále, že jste byli třeba poslední dva na velké role. Jo, a teď zrovna jedna věc dopadla, tak to budu točit v říjnu, tak to se těším a nějaký věci, tak jako nějak se to teď rozhýbalo. No. Jo, jo. A ty jsi říkal, že máš Itálii tak trošku v DNA. Asi jo. Jak jsi to zjistil? Tak my jsme tam jezdili od malička, že jo, tak začali jsme Bibione. Prosím vás, kdo tady byl v Bibione? Jižní Čechy, ne, co? Nech to je toho, všichni jste byli. Všichni jsme byli v Bibione a pak se to nějak jako rostlo. Já jsem měl něco jako chalupu nebo jako? Chalupu v Bibione, jo, jo, přesně. No v té Itálii, že jsi říkal, jste tam jezdili. My tam do východních Čech, u Mádlů. Prosím tě, tady v jižních Čechách vždycky přijeli autobusy, vzali rodiny, odvezli je do Bibione. A člověk si tam sice kupoval jako zmrzlinu, jako, ale a jezdil tam na ty automaty a všechno, ale všichni mluvili v podstatě česky, jo. To byla jako vlastně nějaký prachatice, tam byly jako přesunutý a to bylo super, no. A pak samozřejmě takové, Bibione už je dneska vlastně super místo, jako docela i drahé. Česká osada. No, už těch Čechů tam není tolik. A, ale mě ta Itálie nějak zůstala jako pod kůží, no, pak jsem se začal učit italsky i na popud mýho dědy a nějak prostě tam jezdím, no. Pravda je, že tvůj děda založil italské gymnázium? No, jenom já nevím, který. Bylo v Praze, ale už jsem se od něj nedozvěděl, který. Jo, vidíš, tak musel vystudovat, měl bys tam protekci, syn zakladatele, ale to je třeba vědět, které. No, právě. A který je, že ty máš krásnou metodu, a což bylo ostatně ve filmu Na střeše, jak se učit jazyky, že na všechno nalepíš papírky s tím názvem. To je začátek. To je začátek, protože to jsou většinou ty základní slova. A, no, to funguje dobře a pak fungují notýsky. Prostě zkoušíte něco říct, zjistíte slovíčko, který nevíte, napíšete si ho. Doma si ho přeložíte, takhle furt to, pak jedu tramvají, jedu metrem a furt se učím, že to není o tom, kolik si tam člověk věcí vypíše, ale kolikrát si to zopakuje, že jo, tím se to. No tak a pak jsem byl na pohřbu mýho dědy, kde přišel, kam přišel jeho spolužák, duchovní pan Kulhánek a vzpomínal na dědu a říkal, že opravdu jezdil těma autobusama a měl notýsky. Takže vlastně děda měl úplně stejnou metodu učení se jazyků. A já jsem o tom nevěděl, prostě nějak jsme došli ke stejným věcem. A jakými papírky máš teďko polepený byt?
Který já jazyk... už se neučím další. Ono vlastně pak, že pak je mnohem těžší ty jazyky udržet na té vysoké úrovni, jako než učit jako se další. Asi, no, jako do určitý doby se učíš jazyky, pak už jenom bojuješ s Alzheimerem, jo? No, je to tak, no. Takže teď jenom udržuješ, to znamená, že se díváš na zahraniční filmy, čteš zahraniční literaturu? Tak dělám, co můžu, jako tak je to, no, to, že si dáte mobil do němčiny, něco do angličtiny, to chvilku koukám na italský zprávy, pak na německý, jako vlastně jako snažím se to nějak jako obměňovat a zaplnit ten prostor, kde to jde, protože jedna věc je přestěhovat se tam a žít tam a druhá věc je jako vytvořit si ten prostor tady, že jo. A to dělám, jak můžu, jako že mám doma ty zahraniční kanály a tady to, ale nejde všechno, že jako spoustu věcí vám uniká, prostě jdete si koupit housku, objednáte si ji česky, takže jakoby tam to jako mizí, ale co můžu, tak tam to dělám, no. Kam se chystáš na dovolenou? Do Itálie. A víš, jak se tam objednat housku? Jak se tam objednat housku? No. Dvě housky? Dvě paníny? Dvě paníny. No, takže tam tohle to se jako trošku prosvištíš, ten jazyk. Jo, tak ale to je taková ta základní, že si objednáte jídlo, to můžete machrovat i po dvou lekcích na holku, jako, ale no, tam si moc neprocvičím, tam si procvičím jiný věci, takže tam jedem s kámošem, takže se těším. Tady bych to ukončil, to nechci rozebírat. Jiří Mádl!